darling, you got to let me know. Byli tací, co chodili a cinkali s klíčem. Kde se schováváte? Kde se schováváte? To tady nechce uchopit, tak jsem se to tady uchopil já, protože mám bohužel s touto mocí velice, velice negativní zkušenosti, protože tato moc, když se jí postavíte, tak jste likvidováni sociálně, ekonomicky, případně dokonce i přechodně zavírání. Takže máme s tím svoji vlastní zkušenost. Ale brečet nemá cenu. Takže my jsme se tady pravděpodobně sešli, že chceme věci řešit. Takže já, protože jsem to tady nezačal nějak organizovat, ptám se, zda máte nějaký konstruktivní návrhy na to, abychom tady ty věci nějak začali konstruktivně řešit, protože nějakým násilím, nepořádkem věci nevyřešíme. To se nevyřeší. Kdybyste mohl trochu víc nahlas, já jsem asi metr od vás a vůbec vás neslyším. Mám mikrofon. Nemáme, bohužel. Dejte mu mikrofon někdo. No, nemáme. Takže je tady někdo, kdo má nějaký konstruktivní návrh, když jsme se tady tak sešli? Po defenestraci. Defenestrace. Vyhodit je z okna šmity. To nevím, jestli to je. A odebrat i majetky. Já bych měl návrh. Zaplatit z toho dluhy. Protože si opravdu myslím, že v tomto kolektivu nevyřešíme nic. To můžeme plakat do vrby a je to sami bledě modrým. Ale neoficiálně vím, že pan Sobotka svolává za týden 22. března zhromáždění, kde si budeme moct něco vyříkat. A někému něco vyříkat. Protože pokud tady bude opravdu ta pan Sobotka, tak je to jeden z těch, kteří prakticky fungují od prvopočátku po revoluci a má za sebou tolik průšvihů, že bychom mu to opravdu měli všichni připomenout a zeptat se ho, jakým způsobem z toho chce vybruslit. Pan Sobotka jsme ho nějak nevybrusli, protože je to bezpáteřní člověk a nikdy od koryta nepůjde. Jo? Města musíme odvolat, města musíme vyhodit, jinak to nemá smysl. Jo? Samozřejmě. Ty se tam budou držet toho jak hovno košule, že to musím říct tak prostě. Ti tam šli jenom proto, aby na té politice zbohatli, nic jiného. A to je člověk, který v životě nedělal, který tam šel ze škole. Co nám chce vykládat? Já vám to věřím. No, tak neříkejte z Sobotky, to je všechno na jednu hromadu. Tak kemu? Kemu? Tady nemáme nikdo jiný není. A Sobotka. Myslím, že jeho dvora vyhází, to ti tam nemají co dělat. Prosím vás, Sobotka tady bude za týden a máme šanci mu něco říct. Za těma lidima já jsem několikrát oslovil. Nikdy pro vás nic neudělal. Naslibuje vám hory dolí, zepíšu vám s váma, já nevím co, ještě vám uvařil kafe, jo, a odejdete a stejně nic neudělají. Ale to vůbec nemá smysl. Když už teda nic, tak aspoň troškovat při volbách. Pan Sobotka, když se podívat na ostali takhle. Je to tak rovný člověk, když do něho vrazí stovku hřebí, tak vytáhnu z něho vývrtku na víno. Kulový, pane, to je pravda, ale já bych měl ještě trošičku návrh. Zda jste se někdy zamýšleli nad tím, proč vlastně ten systém takhle se jako selhává? Proč vlastně jako my jako občané nemáme vlastně na nic vliv? Protože máme tady volby, máme tady teoreticky různé komise, podkomise a přesto nemůžeme se domoci žádné spravedlnosti nebo žádné nápravy. Jednoduchá odpověď. No. Na postech jsou jiní a titi. Na krokodilu byl vtip, jestli to můžu říct, Jaro, nemusí to zase tak klidně, my se známe. Ne, ale pozor, to už má vliv. Když přišla babička na úřad a řekla, čest práci soudu, a on řekl, babi, je jiná doba. Babička se postavila a říká, doba jiná, ale ten můj rypák se ještě pamatuju. A toto je ten problém. Stejný lidi v jiném systému, na stejném místě. Dvě generace lidí, kde není korupce, kouřit. Všechno je skoro takhle, všechno je skoro takhle, všechno. To je můj jméno Bílý. Nikoliv politickou stranu, ale ne, konkrétní osoby, konkrétní osoby. Klíčové osoby, to znamená... Klíč je konkrétní, to znamená svého, já nevím, třeba šerifa, jako... Přesně. Svého soudce, svého premiéra. Ano. To je konstruktivní, výborně. Přesně, to je můj názor. To je můj názor. Ale my musíme vědět, co chceme změnit. Tady pán navrhl, že navrhuje to, aby my měli vliv na toho, koho volíme. To znamená, aby jsme měli přímé volby klíčových osob. To znamená svého premiéra, svého policajta, svého soudce a tak dále. Klíčové postavy, aby jsme si volili. Takže má někdo k tomuto konstruktivnímu návrhu nějakou připomínku, zda souhlasí s tím, že by bylo dobré, abychom my jako občané měli vliv na jak vlastně kádrovou politiku?
Takže vy nesouhlasíte s tím, aby jsme volili politické strany, ale ať si volíme přímo. Protože když si potřebujeme. Takže když si zvolíme svého Kačera Donalda, tak si tam zvolíme Kačera Donalda. Takže za to můžeme mít potom. Ale potom si za to můžeme mít. Ale ne tady za to, kvůli tam volí. No, takže vidíte, takže protože už kandidáta, to jsou vlastně lidi, který neznáte, nebo aspoň neznáte jejich minulost. Jak to budeme řešit? My zvolíme a pak se ukáže, že to je nějaký bývalý kriminálník. Dívejte, jak to budeme řešit, to necháme potom už, jak se to uzákoní. Teďka tady jde o ten základní princip. To znamená, že chceme si volit své klíčové osobnosti přímo. No? Ano. Výborně. Tak, má tady ještě někdo nějaké takové konstruktivní návrh? Ano, že by se měly zrušit strany a měly by se opravdu volit lidé. Ano, takže strana jedna. Ne, strany ne, právě paní. Tam jsme se teďka bavili přímo osobně. No, žádný strany nechci. Dobře. A potom, aby bylo také přiznání majetku a dohledat, kdo k jakému majetku nabyl. To paní řeší. Ano, já vím. To už je řešení potom vlastně. Ano, protože oni se vám smějí do očí, jak mě a řeknou, a vy máte důkazy. Nemám samozřejmě, já se k ničemu nedostanu. Jasně, souhlasím. Dívejte, já mám ještě. Děkujem. Já mám ještě jeden takový zásadní, jako bych řekl, systémový návrh. A to je, všimněte si jedné zásadní věci. Demokracia, totalita se liší takovýma drobnýma věcima. V totalitě má ten diktátor v podstatě všechny moci. Kdežto, no, tady demokracie právě je postavena na oddělení moci. Jo, to znamená, máte zákonu, výkonu a soudní. Ale já jsem si všiml, že vlastně, jestliže on dělá zákonodárce, tak současně dělá i předsedu třeba vlády, zákona, výkona, nebo hejtmana, jo, což já si myslím, že je špatně. To znamená, já osobně za sebe navrhuji, abychom zase zasadili, a teď říkám třeba ústavním zákonem, přísný oddělení moci, to znamená jak personální, tak ekonomický. Aby to nebylo promíchané. Protože oni sedí potom třeba v různých výborech, podvýborech a snažíte se něco změnit a prostě nemáte šanci. Takže, no. To mě ještě štve, prostě tady mají funkce, proč nedělá jednu funkci, ale proč mají 10? No proto, je, proč to je? No to vidíte, jak jsou vytížení. No protože pro peníze. Proč tohle? Je to špatný. V době vysoké nezaměstnanosti, tak vlastně nám to pomůže k tomu, abychom se mohli vlastně podělit o pracovní místa. Jo, když oni sedí na třeba 10 místech, tak proč tam nedat 10 lidí? Když se dělá tak když dělá tohoto, je v zastupitelstvu, ještě je tam a za všechno berou peníze. Tak co? A nač máme ten senát? Malá zemička, to jsou vysávací pravdy. Já myslím, že ten klub odložených důchodců by se měl zrušit. Zrušit, ano. To jsou všechno důchodci, tam kteří berou strašně silné neprachy. A jenom berou prachy. Prej, co jsem slyšel, prej to stojí 3 miliony měsíčně. To je doslova trafika pro ně. No, jistě. A hotovo. Proč my máme senát? Proč? Na co? Já se vás zeptám, vidíte náhodou, ve Švýcarsku mají senát? Protože mně se líbí jako v podstatě systém švýcarský. Jako, ano, jo? Ale bohužel nevím, jestli tam mají senát. Nemají. Nemají. Jo, protože my třeba budeme něco konstruovat, když už někde to funguje. To znamená, jestliže to třeba funguje dobře ve Švýcarsku, tak proč ty dobré věci od nich prostě nepřevzít? Ano, jistě, dobré věci. No, protože my lezem do zapřeměnců a to zase, ale tady to je tam jenom trafika. Pane Lázeňský, já jsem si právě po roce 89 myslel, že ty naše chytrý hlavy zjistilo, že v Rakousku to funguje, v Německu to funguje, ve Francii to funguje, že vezmou ty jejich zákony. Teď jsem tady slyšel, v Německu taky není senát. Přizpůsobí je našim podmínkám a začne to fungovat i u nás. Ale co se stalo? Vymýšlejou pořád nový zákony, dodatky a jak to všechno vypadá, víme všichni. A senát, to je opravdu odložiště. Jistě, doslova. A když jsem mluvil s panem Sobotkem na toto téma, tak v době, kdy neměla ČSSD v Senátu většinu, tak řekl, není problém Senát zrušit. Já vám, jak si to představujete? Senát dostává peníze z parlamentu. Takže pokud by parlament odsouhlasil, že Senát nedostal ani korunu, tak prostě po 6 letech přestane existovat. Protože nebudou volby,
vypadne jedna třetina, za 4 roky vypadne druhá třetina a Senát se zruší. Teďka, když mají v Senátu většinu, tak se se mnou kolem toho odmítl jako baví. Ale Senát na co? To by mohli říct invalidé, protože někdo říká, že je to pojistka. No vzpomeňte si na to, když před rokem jim odsouhlasili životní minimum 2050 korun a prošlo to i Senátem. To není žádná pojistka. To je prostě 80 darmožroutů, který nám ubírají hrozně hrozný peníze. Abychom věděli, prostě, že dáme dohromady prostě, jako bych řekl, takový stanovisko, že vlastně, že ve Výškově jsme se pohodli za ty lidi na tom, že chcem to změnám a prostě dáme to do prostoru. Prostě, aby o nás dali... To mají internet, jo, adresa, když tak na mail, ale nevím, na které adrese, my se někde... A telefon? Ano, oni nás ještě odhrali. Ano, s penězama daňových poplatníků a rozdávat jako breče to nemá cenu, jako jo, protože furt to je o ničem, jako to máme denně v televizi. No nevím, jenom jako dáme na papír to, co jsme tady přijali, vlastně aklamaci ještě se k tomu zvednou, jako vyhlásí se to a jo? Tak zítra? Řekl bych, přípravný výbor se dohodl, že se zítra sejde a to, co tady přijmeme jako aklamaci, takže dáme na papír a dáme to vlastně dál, budeme šířit tuto informaci, já nevím, do ústřední nebo do někde prostě, aby o nás věděli, že jsme přijali toto a toto usnesení. Takže ty návrhy teďka, ještě jednou zopakuji. Takže dohodli jsme se, že chceme, aby občané měli vliv na přímé volby osobnost, klíčových osobností. To znamená, aby si volili svého premiéra, svého prezidenta, svého soudce a tak dále. Klíčové postavy, které se potom definují nějakým zákonem nebo něco takovým. Takže kdo souhlasí tady s tímhle, s tím, abychom si osobnosti přímo volili, ať zvedne ruku. Všichni. Já jsem to navrhl v každém případě. Takže dobře, dobrý, takže toto. Je někdo proti? Taky nevěřím. Je tady někdo proti? Já nejsem proti, ale nedovedu si to představit na celostátní úrovni. Jde o to, aby to fungovalo. Dívejte, jo. Na komunální, to, jo, ale... Dívejte, můžem ten požadavek mět? Můžem. Můžem. Pokud ano. To bude reálný, prosadí se. Neprosadí, jo, prostě nejde. Mám ještě jeden návrh do těch bodů. No. Jestli by bylo možné nějak ve Výškově propagovat podobná shromáždění, protože to vědělo pár lidí a to bylo špatně. Málo. To nebylo žádný výbor, tisíc pozvánek. Tisíc pozvánek jsem roznesla. Třeba konkrétně tady ta paní, kdybych neukázal leták, je to pravda? A já jsem nikdy nepropagoval nic, ale s tímto záměru a úmyslu, ano, je to pravda? Domluvíme se ještě jak dál. Takže druhý bod je vlastně, aby tady skutečně bylo faktické oddělení moci, to znamená personálně a ekonomicky. To znamená, kdo je v moci zákonné, tak bude pouze sedět jako poslanec, kdo je předseda vlády, tak bude jenom předseda vlády a neexistuje, aby vlastně spojoval tyto funkce, případně soudce. Prostě aby tady bylo skutečné fyzické oddělení moci, zákonné, výkonné a soudní. Kdo je pro tento systémový návrh? Jo. A ne, aby měli tři firmy a dvěma manželka. Je někdo proti? Jo. Není, výborně. Tak a třetí bod je, že jsme pro zrušení Senátu. Jo? V každém případě. Takže kdo je pro? Všichni. Darmožrouti. Výborně, takže nikdo není proti? Darmožrouti. Takže jsme teda přijali tři body. Jo, no. Jaké? Uděláte řeči tady blbý nějaký. Protože referendum, jo, vlastně dobře, když se vyhlásí, správně, dobře. Může řeči všechno. Senát ano, zruší, jo. Bordel zruší a bude. Takže ještě čtvrtý bod je, abychom tady měli celostátní referendum. To znamená... Mají možnost lobovat ve vládě. Dobře. Aby se získávali zakázky, které jsou... Jo, je to předpojatý. Dobře, tak to dáme ano, jako bod číslo jedna teda. Jo, to je super, jo. To je výborně. Takže ještě jeden bod a to je, abychom vlastně uzákonili takzvané obecné referendum ke všem věcem. Říkám to dobře?
který by stavěli dálnice. Refundy, ale celostátní, protože my máme krajský. Teďka je povolený pouze krajský. No. Samozřejmě, že to je. Takže dobrý, kdo je pro celostátní referendum, aby bylo uzákoněno? Prvky přijme. Jak si ho představujete? To už necháme na zákonu dalších. Dobrý, takže dobrý, tak jsou přijaty 4 body. My to, tyto 4 body dáme na papír, dáme to pravděpodobně na nějaké internetové stránky, pošleme to, dáme to tady, výborně, dáme to do Vyškovských novin tady. Vyškovské noviny, aha. No tady to bude na Vyškovském portále, do regionu a tak dále. Nebylo, jasný. Patří ty noviny, deník všeobecně patří, je to v německým majiteli. Takže, dobře, dáme to. Mě to ani nepovolí, to mají kopy. Dobře, takže, ať se tady teda nezdržujem, nějakým způsobem si dáme potom vědět, určitě bude zase v nějakých sdělovacích prostředcích, že se vyhlašuje třeba nějaká stávka nebo něco takového, takže se tady zase sejdeme, případně nějakým způsobem dáme jiným způsobem vědět, jak se budeme vzájemně informovat. Takže přípravný výbor tady nějaký je a my budeme dál tvořit. A jenom teda tak závěrem, ano. My jsme v podstatě anarchisti, že jo? Proč? Co je anarchie? A je to podle je to, moment, je to paradox, poněvadž anarchie v demokracii je to úplně padlý na hlavu. Co je anarchie? Ztráta vlády. Zní tak definice? Ne, to je, je to i v království nebo císařství, v Japonsku, v Anglii, je to úplně jedno. Anarchie je ztráta vlády. Já se nedím anarchistům. My zatím vládu máme, takže to není jako problém. No, ale co, proč tady, co, nás ta vláda to je demokracie. Ne, pozor, demokracie. Ta vláda, vám se ta vláda líbí, mě ne. No mě se taky to je rýpák na rýpáku. No dobře, ale... Darmožroti. To, jako, to je sice hezký, ale... No není to hezký, je to hnusný. Já se teda, nedívám, jenom slyším. No, to jde od vlády až po regionální politiky. Jistě, tak jak ryba smrdí od hlavy k ocasu. Dobře. Jasný, rýpak na rýpáku. Jenom mě zaráží jenom jedna věc, jak může premiér říct, že on si může dělat, co chce, on si může rozdávat ty odměny, kdo si to zaslouží. Proč on toto říká? Takový věci. Protože on to může. On to může. To může. Tam jsou všichni